Přijel jsem na dva dny na opušťák domů, do Prahy, a vyrazil jsem v civilu, ač to bylo přísně zakázáno. Šel jsem se podívat do technického muzea na nějakou zajímavou výstavu a v bazaru zakoupil prošlý duplikační negativní film. Pozor, když začíná film. Měli byste vidět mého kamaráda, jak slavnostně odstříhává z metru první centimetr. Máme to za 100, ale to se samozřejmě nesmělo dělat. A jsme již na Jižní Moravě, to jsem já, a jdeme se bez propustky koupat do řeky Moravy. Abyste mne poznali, to jsem já ve vojenských trenýrkách u řeky Moravy. Jdu po břehu řeky Moravy. A pozvolna se nořím do vln řeky. A tu již jsou skoky do vody a abychom si nenamočili vojenské trenýrky, skáčeme do vody v rouše Adamově, ale nemějte obavy, naprosto nic není vidět. Mezitím, co my se koupeme, bez propustky, na rod přijíždí na kole úplně podroušený voják. Má smůlu, padl rovnou do rukou dozorčího důstojníka, mimochodem je to opravdu dozorčí důstojník, a opravdu ve službě. A na pomoc si přivolává dozorčího roty, také pravého a také ve službě. Přineste mi knihu vycházek. No samozřejmě nemáte vycházku a ještě se opijete. Vezmeme na pomoc řády a najdeme, co zasluhujete. 1, 2, 3 dny basy a odveď toho do basy hned. Opravdový dozorčí roty odvádí na mol opilého vojáka, který to ovšem hraje, do kuchyňského skladu, ne do vězení. Kuchyňský sklad totiž jako jediný má mříže na oknech a vězení se alespoň trochu podobá. My mezi tím přijíždíme na kolech od řeky, pouze v trenýrkách. Na kraji vsi se rázem převlékneme do předpisového ustrojení a odjíždíme na rotu. Je to trochu přehnané, v trenýrkách jsme totiž jezdili tam i zpátky. Od vody jsme přijeli dříve, protože musíme narovnat televizní anténu. Večer začne vysílat v republice už druhý televizní vysílač, vysílač Ostrava, tak ať máme koukatelný obraz. Dnes bych už asi měl trochu potíže takto chodit po střeše a skákat z ní. Neuvěřitelným způsobem pořízená fotografie vysokonapěťového zdroje pro vojenský vysílač a zesilovač pro hlasitý telefon. Tady je vysokonapěťový zdroj trochu v detailu, kralují tam vysokonapěťové rtuťové usměrňovačky. Zesilovač pro hlasitý telefon, tehdy velice obdivovaný a užitečný přístroj. Je toho málo, co se podařilo alespoň trochu zachránit ze 60-metrového svitku filmu.